Takže čau, já jsem Google a vítám u dalšího videa z Geogestoru. Dneska si dáme, no možná si dáme i Community World, to bude možná lepší. Community World, ok, a dáme si Blink Mod. 01. V něčem je chyba, jo. Jo, já už vím v čem. Aha, to bude ono. Dánsko? Yes. Indie, myslím, že tam bylo. Ne, Brazílie. Ekvádor? Možná Yucatán. OK. Let's go. Zkusím dát 5 strajků. Každopádně, máme tady první předvánoční video. Takže... Jo, zítra jsou Vánoce, takže let's go. A uvidíme, no. Nemohlo to být něco jako Puerto Rico, nebo něco takového? Nemohlo. Jo, no jo, jo, byl to jenom Guam, no. Ale já jsem prostě věděl, že to je nějaký tady ten ostrov. Amsterdam. Mně to vůbec nejde, to je hrozný. Ty vole! Ty vole! A jak to mám? Jak to mám stíhat prostě? Ty vole. Tohle ale přece není Amerika, vole. A jak to mám poznat prostě, podle čeho? Náhodný les, ty vole. Yes, let's go, Azory, to jste Portugalsko.
myslím, že něco jako Singapur nebo Hongkong. To je tím. Není to stejně, to prostě není! Dám si spíš 3 strajky, vole, protože... No, tak teď se mi to pro jistotu nenačte vůbec. Double Kenya, ok. No. Ale zvlášť tady stavol Jižní Amerika, to je všude úplně stejný. Jsem to tam na tu Havaj prostě dával, ale pak jsem si říkal, že co když ne? Nevím, Chile možná. To je Island! Už jsme byli tak blízko, jako ne vlastně, jo, ale... Výborně, ano, to je lokace ty. Hochu, neprosto, já to nechápu, já nevím jak. Oh! Jestli to bude Irsko. To není možný tohle, to je prostě tak udělaný pé stupině. Ty vole. No, tak to jsem toho viděl, tyjo, spousta hochu. Oh, nice, let's go. Máme 2, ne? Já si teď fakt nejsem vůbec jistý, stejně ten třetí nedáme. Mexiko, myslím. Kamo, já tu Kolumbii jednou zabiju, ty vole. To není možný. To ne, tohle už, ale... To Mexiko už je taky pěkně vysírá, jako.
to pro Norsko. Konečně něco, co aspoň jako s čím jsem si 100% jistý. To bylo něco jako Rumunsko, Maďarsko, Slovensko, to prostě nepoznáš. Taky nějaký Balkán, samozřejmě to trefím blbě, že jo, protože já nevím, vole, Gano. Tam zas to Mexiko. To je blbost sice, ale... Nevím prostě. Ty vole. Není to prostě to Irsko. Ani hovno. Že zrovna na Afriku, hochu. Není to Bulharsko, není prostě, není prostě, no prostě to není Bulharsko. Nevím, hochu, tady ta Evropa, to je... Tohle musí být Bulharsko. Ty vole, není. Prostě není. Teď se Rusko nebo Ukrajina? Rusko. Oh. A aspoň že tak. Nebyl to Island? Asi ne, co? Finsko, Dánsko. Švédsko, hochu. Prostě to je strašně... malej čas, jako no. What
nedal jsem tam náhodou Rusko, ne. Já tě zabiju. To nemyslíš vážně tohle. Jsi opravdu dělá prděl, vole. O zatáčku, vole. No, díky bohu, aspoň, že takhle. To měl být Izrael, a jestli ne, tak už se fakt odstřelej, hochu. Co je na tom rumunskýho? Vůbec nic. Výborně, Srbsko, to je taky skvělý, ale... Náhodný stát v Evropě, nevím. Česko, skvělý. Ta Jižní Amerika. To je tak hrozná tam. No ty strajky je strašně moc. Nevím. Ty do prdele. Ale to není to, to vlastně není to Mexiko. What? To je bug nějakej. Tak to jdi do prdele. To bych prostě dát měl, ale já prostě nevím. Jo, no ale je to prostě úplně jasný, ale já úplně nevím, vole. Ježiš. Ježiši Maria, jo! Ach. Prostě takhle jednoduchý to prostě je. No, vole. A teď jich dám víc prostě. Ano, ale to je prostě, to nemyslíš vážně, vole. To je opravdu jako... No, já už to nechci hrát, no, já už to opravdu nechci hrát, já už to vzdávám, nic.